Takže já vás zdravím u dalšího videa a dneska to bude trošku horší kvalitě, protože točím na svůj mobil a ne na kolegovo, ale to nevadí, je lepší něco než nic. Jsem tady takhle na louce, šel jsem hledat na louku, jo, a vidíte věci. Vlastně jsem šel hledat na louku, jo, tam padla koruna na tu válečnou, jak mám video s tou kokardou. No a další věci tam jako padly v minulosti, ale teď už jsem to totálně vyhledal. No tak jsem přišel na pole, tam taky nic moc, ale tam jsem byl chviličku, tak jsem přišel sem. No a přišel jsem takovýmu vrchol, tady takový kopec, střešní, docela tlustá třešeň, tady ji ukážu, je takovýhle kopec. Tadyhle sráz dolů. No a já jsem si právě říkal, že právě tady by mohlo něco být, protože třeba lidi sem chodili, ale říkal jsem si spíš sockačky, jo, protože sem chodilo, nebo spíš my jsme sem chodili bobovat, nebo chodíme, jo, a sáňkovat. No tak teď signál. Hážu vám to. Mimochodem mám zase Tecnetix tady sebou, už to trošku vidíte, ale pultap. No a z pultabu viděl jsem na takový tenký plíšek, nechtěl jsem mi to vůbec kopat, nebo jakože to jsem si myslel, že je to bordel. A ještě, že jsem si to dal tu práci to vypreparovat. Koukejte na to. Já vůbec netuším, co to je, asi nějaká ozdoba. A je to nějaký dítě v zavinovačce. A vy to asi neuvidíte, protože já mám fakt na špatný foťák prostě, blbej, ale tady můžete trošku vidět, aspoň, že tam je vidět jako fakt nějaký stříbření nebo i zlacení dokonce, je to takový, na té kameře to bude špatně vidět, jo, tady je to i trošku prasklý, ale to jsem naštěstí neudělal já, to už prostě, jak to v té zemi asi bylo, tak to prostě prasklo, protože je to tenonký plíšek, vzadu nic nevidím, jenom je tam taková dírka, tak nevím, ale je to pěkný a je to asi, nebo bývalo to zlacený, má to na sobě i nějaký vzory kytiček, jestli se mi to teda podaří zaostřit, jo, takže pak se omlouvám za tu kvalitu, ale tady to je nádhera, to je fakt pěkný, takže jako takhle to bylo asi, já nevím, kolik je to centiáků. Pěst se mi tam tak vejde, nevím, kolik to tak může být, já to nedokážu odhadnout, no, protože jsem, ještě nemám takové zkušenosti, ale třeba, když bych tam dal pravítko, třeba takových 5 centiáků, takže to je fajn, ne? A už jsem myslel, že půjdu domů s prázdnou, protože válečná louka už je vyhledaná ode mě, takže takhle pěkný strom. Se to teda zaostří, asi ne. Takovýhle pěkný strom, už se to zaostřilo, takže to je paráda. Ale mám věci. Takže jo, to je suprový. A já jdu ještě pošmejdit okolo. Paráda. Takže teď se vám tady hlásím z takového políčka, docela velkýho. A jsme tady ještě s kolegou, takže je nás tady vlastně, jsme tu 3 a ještě se psem. A signál, no, teďkon 19, 26, 24, teď to přeskakuje, ale byl to signál 18 čistá. A normálně jsme tady takhle vyhrabali
takovejhle nějaký zobený moty. Myslíme si, že to možná bude nějaký církevní, ale jako vůbec nevíme zatím, co to je. Tak, teď jsme tady na hledačce v Sudetech a ještě s partou, s kolegama. No, takhle to tu hezky vypadá, krajina hezká. A teď máme signál 14 a už je vidět hra na mince. Orlice, takže je nebo jedno heller. Jedno heller 1914. Takovýhle pěkný. Ještě ukážu ten rok. Takže jo, to je pěkný, jdem dál. Ale v moc hezkém stavu. Dlouho jsem nenašel takového hezkýho měďáčka. Dívejte, 50, 1858. Ta druhá strana je Slikovce. Takže to bude nějaký zaklet. Ahoj spole, máme tu zajímavý signál, takový ostrý, 1819, tak jsem zvědavej, co to je, ale já už jsem to tady odhalil. Nějaká takováhle třeska. Zajímavý. Další takový slabší signál. 12, 13, 11, jo. Už jsem to očistil. Ježiško, to je tady, já už to vidím tady. Velká škoda, že to není, mohla to být pěkná mince. Jo. Takže ta ražba je pěkná, je fajn. Čtvrtkrejcar 1851, i ta druhá strana. Akorát dostal holt takovejhle od pluhu. Dostal díl, no. Tak dneska z louky. Už jsem tady dva docela dobrý kopy. Jsem to dal tady na jednu hromádku. Jedno signál 18 a to druhý 10, 11, 9, no takový menší. No a to bylo nejdřív to 10, 11. Tam vykouk takovýhle zbytek cínovýho vojáčka. Škoda, no, bez hlavičky. Ztratil hlavu chlapec. No, tak to je vojáček a teď tady to byl skoro šok. Takovýhle kolo. Textilní závaží, si myslím. 30 gramový zřejmě. Rita, Mita, Ukita, kdo bude vědět. A snad podle něco lepšího ještě. Další signál. 14, 15.
Je tam takovýhle knoflík. Asi označení pluku, jestli se nepletu. Nevím, můj skromný tip. Rakousko-Uhersko. Nevím. Dohledáme později. Tak, signálek. Pěkný. 24, 25, 26. No to. Kde? A? Jo, to známe. To je závažíčko. Kolipa. Vypadá pěkně. Pěkně měděný. Pěkná patina. Z toho bude asi lecos přečíst, až to očistíme. Hafu číslic je tam. Byl hodně používaný zřejmě. Z té druhé strany to čistí blbě. No. Pědeka vidím. Pědeka. (923) asi 1923 a podobné roky. Se mi zdá, že tam vidím. Pěkný. Tak o 2 metry dál od toho závažíčka. Podívejte se, co jsem vykopal za mrzáčka. To nešlo ani dohledat dohledávačku, jak je to maličký. Takovýhle maličkatej přívěšek. Asi měděnej. Vrátím. Jo. Pidi. Nevím, co to může být za dobu. Každopádně pěkná věc. Zase nedalo nám to a zase jsme šli hledat na zahrádku. A teď jsme tady u skleníku a tady jsme tu 3 minuty. První signál to byl, jo, 17, 16 a bylo to tak nějaký, já nevíme, co to je, jestli je to, ale má to takový rantl tady, jakože zdobení, nebo já nevíme, co to je, možná to bylo ještě po něco vyčištění uvidíme, jo. jestli to je nějaký pouzdro nebo něco. Jo. No. A hned vedle toho, tak byl signál, tady je nějaký železo, jo, ale tady už je to čistý a byl to úplně vysoký signál a to železo tam ještě možná trošku zní, nevím proč, ale tady prostě zahrada, takže tady jsou možná hřebíky a tak, že jo. No a normálně tady na mě vykoukla asi Maruška, podle toho, ještě jsem to jako nečistil, jenom jsem to vzal do ruky a už jsme začali natáčet, ale jo, je to krejcar a zadek má docela slušnej. Kolego, koukej na to. Dobrý úlovek, jo. Na 3 minuty na zahradě. No, to je dobrý. Takže takhle 1762. Ten zadek má pěkný, ten předek to nebudu komentovat, ale je dobrý, takže my se vám ohlásíme, jestli něco najdeme. Teď tady s kolegou hledáme, s 2 kolegama a tady takhle v lesíku, tady je kolega a takhle je tady taková loučka uprostřed jako lesů. A houby už rostou. Teď kolega má asi signál, máme zatím jenom 10. Druhý kolega nemá nic, má jenom nějaký hnusný knoflík. Tak máme tady takovouhle houbu, ale tady jsou taky. Jsou pěkný, no, ale jako už jsou starý asi. Asi určitě. Ale jako mohly by to být i nějaký lepší, jo. Ale ty už jsou fakt jako starý.
tady je taky. Ještě tady. Asi taky, ale ty už jsou jako docela starý, ty už jsou jaký. Asi už nebudou zase tak dobrý, ale to je ten ještě hezký, tady ten. Tak, a možná, že tady budou i nějaký, jakože mladší, nebo jak to mám říct, nějaký lepší. Takže pěkný, sice to není mince, ale taky potěší, snad to budou nějaký lepší. Teď pořád se držíme tady, jak jsem vám ukazoval ty houby, tak pořád takový flek mezi lesama, jo, louka. A asi 10 komančů už máme. A teď signál, jo, 14. Tady bylo nějaký želízko, jo. Proto je to tam trošku železovitý, ale jinak čistá 14. A normálně se tady na nás vyvalil prstýnek i s kamínkem. Krásný, nebo jako stříbrný nebo zlatý by byl lepší, ale i taky hezký. Takovýhle s kamínkem, jo, nějaký pouťák, měděnej, ale kamínek asi sklo, to bude, jo, laciný, ale je to pěkný, bude to asi starší, takže dobrý, aspoň něco. Z toho fleku, kde jsme měli vlastně ty komanče a ten prstínek, tak jsme se přesunuli s 2 kolegama, s tím jedním stálym a s druhým ještě co přijal, tak jsme se přesunuli o nějakou jako silnici dál, prostě jo, do nějakého jinčího lesíka. A teďkon jsme tady kousek, tam vidíte auto, jo, prostě jsme tady kousíček od cesty, jo, a signál 25-26, vůbec se to nezměnilo. Díře, jsem si říkal, to už je bordel, ale byl to pěkný signál, tak se mi to hlásí, že je to tady, dohledávačka to bere, tak nadzvednu to, zašátrám tam a vytáhnu takovouhle asi protiletadlovou nábojnicu. Kolega říkal, že je možný, že tady něco bylo, takže jo, ale tak to je možný všude de facto, protože jsme v americké zóně, ale jako pěkný lesní stav, jo. Je to nábojnice, ale má jako za sebou historii a pěkná, asi americká, má tam značení DM a asi číslo 4, asi z roku 44, takže je pěkný. Takže dobrý, jdem dál. Takže teď takovýhle signál, jo, 24, 20, 22, 25, různě, jo. A domníváme se, že by to mohla být nábojnice, takže to točíme i takhle dopředu, protože si myslíme, že to má cenu. Snad to bude ta nábojnice, nebo i nějaká mince. Takhle. No, už ji vidím. Jsem si ji ani nevšiml. Další nábojnice. Stejný značení DM4. Ještě to propípnu, jestli tam není. Ne. No. Takže klence, jak to pálili. Tam byla ta první, tady je ta druhá. Stejná ražba. Takže dobrý. Kdyby tu byl nějaké přeska nebo metálek, koho by tu zastřelili, bylo by to ještě lepší. Takže už jsme jako na konci hledačky, no. Už jenom jdeme k autu. Už jsme na 3. lokalitě, dneska docela bída, jako něco to dalo. Druhý kolega chudák, ten nic moc nemá, no. Máme taky, u nás to také není žádná sláva. Teď takovýhle bordel tady, jo, a takový spíš štipný, není to žádný externálek. Takhle tady, to bylo všechno v zemi, jo, docela na povrchu. Jo, tady to jsou panty. Tady nevím, nějaký šroub, jo, tady 2 kleštičky, kombinačky, zámek. Tady jsou docela pěkný kovaný hřebíky, no jako pěkný, jo. Prostě kovaný hřebíky, jo. Tady nějaký, co to je, kolego, nevím ani. Tady má to takový hrot. No, nevím. Ale jakože hodně. No, tak dobrý, no. Tak jsme na konci hledačky. Jestli ještě něco padne, tak se přihlásím, ale už si myslím, že ne.
teď jsme zase na další hledačce. Zase se pokoušíme najít nějaký stříbrňák nebo nějakou jinou pěknou věcičku. A teď jsme tu měli signál 19. Možná i jiný tón, ale jak už je to blíž, tak už to hlasí vyšší. No a je to takováhle zajímavá kule, nebo prostě nábojnice stará, nebo nábojnice prostě, jak bys to popsal, náboj, ne, prostě starší, třeba Rakousko-Uhersko, nebo vypadá to, že to je do 18. 19. století třeba, no. Nějaký ty perkusní náboj, no. Jo, nějaký muškety třeba, nebo tak. Takže dobrý, a my jdeme dál za lepšíma věcmi. Signál různě takový nízký, nižší, jo. A vyplouval se z toho takovýhle cínovej vojáček. Nějaká hračka, takový vojáček, jo, má čepici. Už jsme tady našli 3, 1 loni a 2 teďkon, takže zajímavost dobrá.